Britské tajné službě Secret Intelligence Service SIS ve 30. letech velel admirál Hugh Sinclair, oficiálně zvaný CSS, Chief of Secret Service, interně označovaný jako C. Praktické řízení činnosti MI6 bylo svěřeno jeho dvěma zástupcům, výkonným ředitelům, a to plukovníku Valentinu Vivienovi, jenž předtím sloužil jako vysoký policejní důstojník v Indii, a plukovníku Clow Denzimu, bývalému důstojníku teritoriálních sil, který se do špionážní činnosti zapojil po první světové válce. Britskou veřejnost by překvapilo, kdyby se tehdy dozvěděla, že její vlastní vedení je zmítáno rivalitami a podvody podobně jako totalitní režim Adolfa Hitlera. O obou ředitelích MI6 je písemně doloženo, že měli velký odpor jak k sobě navzájem, tak ke svým rivalům. Popravdě řečeno je též písemně doloženo, že britská tajná služba v té době tak zabředla do vzájemných rozporů, že byla ochromena. Zatímco plukovník Claude Denzi se v zrcadle téměř všech záznamů jeví jako člověk se špatnou reputací, o plukovníku Valentinovi Vivienovi se dokumenty zmiňují jako o člověku celkem vlídném. Jestliže jim skutečně byl, pak v konfrontaci s takovým machiavelistickým typem, jakým se zdá být Denzi, musel být předem odsouzen k nezdaru. Admirál Sinclair ku podivu nakonec usoudil, že co je moc, to je moc, a propustil Denziho z ústředny na Broadway. London SW. Denzi si pouze jednou týdně směl chodit pro poštu. Nikdo nemůže vědět, jak této situace využil nebo nevyužil Abwehr. Ale nakolik jsme poznali Denziho, můžeme o něm říci, že by jistě žádný pokus o své využití nenechal ležet ladem. V každém případě se nedal deprimovat a jako vášnivý mistr špionáže si na admirálu Sinclairovi vymohl povolení rozvinout protiněmeckou operaci na kontinentě. Nejprve zahájil činnost v Itálii, avšak brzy se přesunul do Švýcarska. Organizace Z, kterou založil, se de facto stala soupeřkou MI6. Denzi totiž měl dosti rozvětvené styky na to, aby umístil britské podnikatele v legálních komerčních podnicích v Německu a s Německem sousedících zemích, kde působili jako zástěrka pro špionáž. Tito lidé zcela separátně od oficiálních kanálů SIS řízených Vivienem z Londýna obdrželi tajné kódy, šifry a návody. Popravdě řečeno, pouze nemnozí příslušníci SIS měli ponětí o tom, že propuštěný pan ředitel se svým způsobem udělal pro sebe. Ačkoliv to připomíná případ agenta vyhozeného od vlastní firmy proto, aby se nepřítel nechal vlákat do pasti, zdá se, že je málo důvodů k pochybnostem, že britská tajná služba měla trhliny. Těžko říci, zda vznik dvou paralelních služeb se z dlouhodobého hlediska ukázal jako nadměrný a zbytečný. Ale vypadá to tak. Musíme předpokládat, že Denzi ho přece jen financoval Londýn. Organizace Z se dala do práce, při níž si mohla připsat na konto jak úspěchy, tak ztráty. Ve druhém případě šlo o ztracené agenty. Canaris zjistil, že určité procento špionů zadržených v říši patří k jakési nové špionážní síti. Denzi využíval každého, kdo mu mohl být nějak užitečný. Nejen podnikatele, ale také cizince a staré harcovníky, kteří propadli vášni a fascinaci špionážního hazardu. Organizace Z zřídila své pobočky ve všech hlavních městech zemí sousedících s Německem. Nejdůležitější se nacházela v Kodani a v nizozemském Hágu. Z těchto dvou míst byly řízeny dvě velké sítě. Jedna čistě špionážní, druhá specializovaná na sabotáže. Ale stejně jako SIS si také Denzi zvolil za svou hlavní operační základnu Hág a stejně jako jeho soupeři spolupracoval s nizozemskou rozvědkou. V Nizozemsku jmenoval svým hlavním SM vysloužilého armádního kapitána Sigismunda Peytona Besta. O Bestovi se říká, že celý svůj dospělý život strávil špionáží. Během první světové války odcestoval do Nizozemska, kde po válce zůstal jako spáč. Jako krytí si zvolil starý a osvědčený prostředek, vývozní a dovozní firmu. Dokonce si přibral za partnery dva Holanďany a oženil se s Holanďankou, dcerou admirála ve výslužbě. Lidé mu nadále říkali kapitán Best. Žil a šatil se jako gentleman a celkem se dalo říci, že si žije na vysoké noze. V Hágu, kde patřil k známým osobnostem, byl též oblíben pro skvělé večerní párty a hudební večírky, které ve svém domě pořádal.
Zkrátka a dobře, krásně zapadl do nizozemského života jako podnikatel a společenský prominent. Zatímco jeho skutečným povoláním, provozovaným za fasádou kontinentální obchodní společnosti, byla špionáž pro Německo. Jeho špionážní skupiny operovaly navzájem zcela nezávisle, jak si to žádali nejlepší tradice konspirace. Besta si jeho šéf Denzi velmi vážil. Denzi mu se totiž musí přiznat, že vedle horších stránek své povahy se trvale vyznačoval loajálním vztahem k zaměstnancům. Je jistě trochu humorné, když musíme konstatovat, že nedaleko Bestova hlavního stanu špionáže mohl člověk narazit, pokud patřil lidem informovaným, i na expozituru té druhé britské špionážní služby. Toto druhé špionážní centrum, situované v jedné z výstavních ulic podél malebného kanálu, podléhalo majoru Hughovi Reginaldu Daltonovi. Ten pod touto střechou zaměstnával 11 svých S. Podobně jako Bestovo sídlo měla Daltonova rezidence také rádiové spojení s Londýnem. Dalton se velmi spoléhal na jednoho ze svých mužů, Holanďana a bývalého kriminalistu jménem Wrighton. Ten vystupoval pod mnoha různými krycími jmény a měl rovněž vlastní krycí firmu, soukromou detektivní a kreditní kancelář. Udržoval velmi dobré konexe, včetně starých známých u nizozemské policie a výzvedné služby. Nejvíce a neprávem, jak se později ukázalo, však Dalton důvěřoval jinému svému asistentovi, Johnovi Jacku Hooperovi. Tento rodilý Holanďan se stal naturalizovaným Britem a projevil se jako jeden z nejslabších článků britské organizace. SIS v Nizozemsku a zvláště expozitura v Hágu fungovaly dobře. Dosahovali určitých výsledků a navazovali některé slibné kontakty s protinacistickými elementy v Německu. Pak však nastala pohroma, jež posléze zničila britské špionážní sítě v Nizozemsku a v Německu. 4. září 1936 se major Dalton zastřelil a když dorazil vyšetřovací tým SIS, spěšně vyslaný z Londýna, zjistili, že šéf úřadovny sáhl na pokladnu. V rámci politiky britské vlády totiž SIS deponovala v Hágu velkou částku peněz, z nichž mělo být financováno pátrání a diverzní akce proti ilegálním pokusům Židů o pašování uprchlíků do Palestiny, které samo o sobě ještě více podporovalo neschody s Araby. Takové příhody se jistě stávaly i dříve, a to nejednou. Třeba, že šéf špionáže si měl lépe rozmyslet, do čeho se pouští. Opatřil si totiž velmi nákladnou milenku a zvláště fond využíval k tomu, aby ji zahrnoval vším, co mu zajišťovala její přízeň. Pasový úředník, jehož vyslali, aby nahradil Daltona, se zdál být neobyčejně způsobilý pro úkol, který mu uložili. Postavit otřesené centrum SIS v Hágu na nohy. Měl za ženu Holanďanku a mluvil plyně holandsky. Jenže po několika měsících se ukázal jako jinak nevhodný. A tak ho začátkem roku 1937 vystřídal major Richard Ernest Stevens, jiný starý harcovník z Indie, který uměl německy, francouzsky a rusky. V tajných operacích na kontinentě však byl nováčkem. Byl zvyklý spíše na jednání s nevyspytatelnými náčelníky horských kmenů při indické severozápadní hranici. Jeho šéf v Londýně mu o paralelní britské špionážní síti operující z Nizozemska neřekl vůbec nic. Kapitán Best se ujal funkce právě, když začalo jít do tuhého. Hitler zahajoval svou kampaň nepokojů v Rakousku a na kontinentě začínalo působit stále více britských špionů. V Československu, v Polsku, ve Francii, v Sovětském svazu a samozřejmě i v samotném Německu. Na rozdíl od Británie popravovali Němci chycené špiony i v dobách míru. Ze 6 vyzvědačů pohnaných před soud v roce 1936 4 pracovali pro Brity. Avšak čelným vyšetřovatelům Abwehru, komisaři Protzovi a kapitánu von Feldmanovi, se nepodařilo o tomto novém zaměstnavateli zjistit nic bližšího. To však platilo jen do léta 1936, kdy jakéhosi Gustava Hoffmana chytili při fotografování v zakázaném území v Magdeburgu. Doznal, že je řízen jedním Holanďanem, který v Nizozemsku pracuje pro Brity. O několik měsíců později zatkl Abwehr Richarda Langeho. O něm zjistil, že pracuje pro stejný zdroj. Toto zatčení se stalo onou velkou příležitostí, na kterou Canaris tolik čekal.
Britové podobně jako Abwehr pracovali podle osvědčených pravidel. Většině svých agentů za jejich činnost platili nevelké částky a nikdy nesáhli na oněch 60 tisíc liber, přidělených na akce proti židovským sionistům. Richarda Langeho britská šetrnost omrzela, proto si několikrát postěžoval Holanďanu Vrintenovi. Ten udělal velkou chybu tím, že Langeho představil svému nadřízenému majoru Deltnovi, který byl tím posledním, kdo takovou chybu směl připustit. Je zřejmé, že tento britský šéf měl opravdu mnoho různých vad. V době, kdy se Lange nacházel v německém vězení, věděl už o organizaci britské tajné služby v Nizozemsku, zvláště v Hágu, značně mnoho. Když se však kapitán von Feldmann vydal do Hágu, bylo už pozdě. Delton už se nenalézal mezi živými. Denziho lidé nazývali svého šéfa strýče Klo. Shodou okolností říkal Canaris svému vyzvědačskému esu Richardu Procemu strýček Richard. Proce tehdy měl už přes 60, ale přesto to byl on, koho Canaris vyslal do Nizozemska, aby tam splnil onen velký úkol. Aby mohl do Nizozemska vyjet, vzdal se Richard Proce dokonce funkce v Abwehru v oddělení 3F a odjel tam formálně na soukromou návštěvu spolu s tetou Lenou, jak onu paní u Abwehru nazývali. Během cesty se vydávala za slečnu Schneiderovou. Přes všechny typy, které měl Proce už k dispozici, mu trvalo celých 6 měsíců, než mohl skutečně výrazně pokročit dál. Především Proce zjistil, že ho velice drze sleduje nějaký mladík na kole. To trvalo několik dní a tak mu bylo jasné, že některá z nepřátelských špionážních organizací v Hágu o jeho příjezdu ví. Neměl ovšem ani tušení, zda to jsou Britové, Francouzi, Poláci nebo Sověti. Nakonec Proce zorganizoval malou konfrontaci. Obrátil se k mladíkovi a pohrozil, že zavolá policii. V tom, kde se vzal, tu se vzal, objevil se náhodou na scéně holandský policajt. Ve skutečnosti to byl převlečený německý agent. Tento husarský kousek se ukázal jako velký průlom, protože mladý Holanďan byl Van Koutrick, jeden z lidí zaměstnávaných Brity. Od té chvíle začal pracovat pro Němce, od nichž dostal dvojnásobný žolt a kteří se tak dozvěděli všechno, co potřebovali. Richard Proce zjistil, že mezi německými diplomaty na vyslanectví v Hágu působí nějaký zrádce. Přes svou zkušenost a schopnosti se však Proce v tomto okamžiku dopustil hloupé chyby, neboť o svém zjištění informoval německého vyslance, který byl přirozeně šokován. Zní to zcela neuvěřitelně, ale tento diplomat potom svolal všechny podřízené a sdělil jim hroznou novinu. Mají ve svém středu zrádce. Svobodný pán Cupulic byl takto včas varován a proto ho Britové v jejich službách působil, co nejdříve propašovali za hranice. Tento incident spolu s řadou dalších si později poznamenal do svého deníku doktor Goebbels, když se chystal stepat německý diplomatický sbor. Abwehr teď začal fotografovat všechny osoby, které vcházely do hlavního stanu britské SIS, řízeného majorem Stevensem, nebo odtud vycházeli. Van Koutrick je pak hned pomáhal identifikovat. Z Německa povolal kapitána von Feldmana, aby při operaci vypomohl, neboť němečtí agenti si s velkou dávkou odvahy najeli vlečný člun, jej štahali sem a tam po kanálu v blízkosti sídla SIS a nakonec v jeho blízkosti zakotvili, takže mohli provádět pozorování a filmovat podle libosti. To byl začátek celé série německých triumfů dosažených Abwehrem, které svědčily o tom, jak ho jeho protivník, Britové, podcenil. Velký počet cizích agentů operujících v zemi v té době zavdal příčinu ke znepokojení v Dánsku. Dánská policie provedla zátah a zatkla dva agenty, jež podezírala, že pracují pro Němce, ale s překvapením zjistila, že patří Britům. To se opět obrátilo v triumf Abwehru, poněvadž tito agenti byli sice pohnáni před soud a v tajnosti souzeni, ale Němci měli pomocníka u dánských úřadů, který jim dodal kopie výpovědí obou souzených. Canaris se tak dozvěděl o velkém rozsahu britských výzvědných operací v celé Skandinávii. Mezitím v Nizozemsku byl Van Koutrick stále na britské výplatní listině, ale dodával Němcům všechny informace, jež potřebovali, protože se dal celé do služeb Abwehru.
Byl to ve skutečnosti mladý muž nadaný fantazií, jemuž se špionážní hra líbila a který si tím přišel na slušné peníze. Škody, jež takto působil, si vůbec neuvědomoval. V pozdějším věku se z této své činnosti kál. Pokaždé, když některý agent vyšel z hákské kanceláře SIS, aby splnil nějaký úkol, dozvěděl se to Abwehr. Majoru Stevensovi a jeho lidem netrvalo dlouho, než přišli na to, že z jejich činností něco není v pořádku. Mělo však dojít ještě na něco horšího. Na defraudace neboštíka majora Deltna přišel jeho asistent Jack Hooper, jenž Deltna přinutil, aby ho přibral za podílníka. Hooper byl slaboch, který se ke své úloze přiznal vyšetřovatelům z Londýna. Tím místo toho, aby se ho zbavili na dobro, jak jim to radil Claude Enzi, neboť Hooper nyní představoval obrovské riziko, ho například z plukovníka Viviena jednoduše propustili. To vše zjistil proce prostřednictvím Fankoutrika, svého muže u SIS, a proto se dal do pátrání po Hooperovi, který zůstal v Nizozemsku. Tento hon skončil nakonec v Rotterdamu, kde Hoopera vyčenichal a srazil na kolena spolehlivý stopař Fankoutrik. Ten mu domluvil schůzku s procem. Nevyzpytatelný Hooper si uvědomoval, o co jde, řekl procemu hodně, ale několik cenných informací si nechal pro sebe, aby později za ně z Němců vytáhl víc peněz. Jelikož byl bez zaměstnání, pokoušel se protáhnout svou užitečnost na dobu co nejdelší. Ale tehdy si Richard Proce přivolal posilu. Muže, který znovu a znovu prokáže šéfům Abwehru svou cenu. Hermann Giskes byl za první světové války armádním důstojníkem z hodnosti kapitána. Avšak když válka skončila, dal se na obchod s vínem. Roku 1937 znovu vstoupil do německé armády. Byl přijat k Abwehru a nyní převzal Hooperův případ. Tento nizozemský Angličan dokázal prodloužit svou užitečnost až do roku 1939, ale v dubnu toho roku kapitán Giskes poznal, že ho přeběhlík vodí za nos. Jen doplňuje staré údaje a vymýšlí si nové. Giskes se s ním nebavil a pustil ho k vodě, načež Hooper vytáhl svůj poslední trumf a prozradil Giskesovi nejdůležitějšího britského špiona v říši, jistého doktora K. Za tímto pseudonymem se skrýval bývalý německý námořní důstojník a inženýr, kterého Britové zachránili v roce 1919 před nezaměstnaností. Od té doby pak pracoval v jejich službách. Doktor K. byl tak úspěšný, že se dokázal volně pohybovat v německých podnikatelských kruzích a zvolili ho do svazu německých průmyslníků. Kapitán Giskes byl tak ohromen a zaujat tím, co uslyšel, že ihned nabídl Hooperovi 10 000 nizozemských guldenů ve stříbře, polovinu jako zálohu, jestliže pomůže k dopadení tohoto špionážního esa. Doktora K. vypátrali a dali pod dohled. Kontrolovali mu poštu a odposlouchávali telefon. Nic usvědčujícího se však nenašlo. Paprsek světla se objevil, když se proce Fankoutrikovi zmínil o návštěvách doktora K. v jedné vile v nizozemském Schweningenu. Fankoutrik mu ihned řekl, že v té vile bydlí August de Fremery, Belgičan, který v Hágu pracuje pro Brity pod jménem kapitán Hendrix. Doktor K. vlastním jménem Otto Krieger byl zatčen 7. července 1939 v Hamburku a ke všemu se doznal. Jeho dlouhá kariéra skončila. Netrvalo dlouho a každý Brit řízený vyzvědač v Německu byl buď mrtev, nebo na čekací listině mistra popravčího. Britská síť číslo 1 se ocitla v troskách. Když v září vypukla válka, byl Claude Enzi nucen nařídit kapitánu Bestovi, aby se přestěhoval do hákského sídla SIS, zatímco on sám se přesunul z Bruselu do Londýna. Pro Denziho tato situace rovněž znamenala pohromu, protože jeho lidé v Hágu se museli přizpůsobit a pokusit se pracovat s oficiální SIS a používat její vysílací zařízení. Fankoutrik to všechno zjistil a informoval Abwehr, který s velkým zájmem vzal na vědomí existenci sítě Z a jejího šéfa Denziho. Strýčku Claudeovi zabralo budování jeho organizace dlouhých 6 let naplněných plnou prací, avšak Němci ji dokázali zrujnovat během poměrně krátké doby. Byla to největší katastrofa v dějinách britské tajné služby, již sice bezprostředně způsobili oba zráci, Fankoutrik a Hooper, ale v jejím základě ležely slabiny britské organizace jako takové. K těmto výbuchům, za něž by se nemusel stydět žádný špionážní thriller,
došlo během takzvané podivné války, aniž se to nezasvěcená veřejnost vůbec dozvěděla. Britská naivita měla nyní dovést SIS tohoto období k její konečné katastrofě. Jack Hooper, který svému novému zaměstnavateli, Abwehru, dal to poslední, co mu mohl ještě nabídnout a byl za to slušně zaplacen, otevřel další kapitolu této historie tím, že se rozhodl předstírat změnu smýšlení a vrátit se do britského ovčince. Jistě, byl odtud vyloučen, ale teď měl bez pochyby pocit, že svým někdejším šéfům má co nabídnout. Informaci, za niž ho snad vezmou na milost a umožní mu, aby začal znovu. Zde se opět přesvědčíme, jak pošetilý major Stevens byl. Dal si Hooperem namluvit, že si s Abwehrem jen rozehrál malou hru. Prominul mu jeho někdejší prohřešky a rozhodl se, že se pokusí kapitána Giske se unést, k čemuž ovšem užije Hoopera jako návnady. Hooper své spojení s Giskesem docela nepřerušil, takže mu nyní vzkázal, že má pro něho něco tak velkého, že se musí sejít. Giskes se opět připravil na cestu do Nizozemska, jenže i v tomto případě britský plán zhatila příslovečná žába na prameni. Van Koutrick Němcům vše prozradil, takže Richard Proce, který se obával nejhoršího, poslal Giskesovi naléhavé varování, aby na schůzku nejezdil. Musíme si uvědomit, že schůzka se přirozeně měla konat v neutrálním Nizozemsku. Únos by byl ve většině neutrálních zemí chápán jako provokace proti vládě. Britové se však komplikací spojených s takovým incidentem nemuseli příliš obávat, neboť měli s Nizozemskem ty nejlepší vztahy. Jaké je možno si představit? Nehledě na silnou fašistickou kliku a pro německé živly, které v Nizozemsku působily. V tomto napínavém dramatu dorazilo Proceho naléhavé varování příliš pozdě, takže Giskes mezitím nastoupil do vlaku jedoucího do Nizozemska. V poslední chvíli ho však zastihli na hraničním přejezdu Enschede a proto se rozhodl, že se na schůzku s Hooperem nedostaví. Tento neúspěšný britský pokus o zajetí německého špionážního ESA měl být vystřídán protitahem německého nepřítele. Protitahem úspěšným, který vrazil další hřebíky do rakve britské výzvědné činnosti na kontinentě. Reinhard Heydrich tak dostal ve velmi raném stádiu války svou velkou příležitost skřížit kordy s MI6. Bylo by bývalo zajímavé, co se z případu Venlo mohlo vyvinout, kdyby nezasáhl Hitler. Předválečné sledování britských diplomatických a vojenských pracovníků v Německu umožnilo německým bezpečnostním službám odhalit, kteří lidé jsou zapojeni do podvratné činnosti, to jest do takové či onaké špionáže. Podobné sledování, byť v daleko menším měřítku, se provádělo i ve větších neutrálních státech, zvláště ve Španělsku, Portugalsku, Švédsku a Nizozemsku. Prostřednictvím svých agentů se Heydrich seznámil s britskými metodami, s tím, jak agenti SIS pracují pod pláštíkem diplomatů a rozvíjejí obchodní a vojenské styky. Nabyl jistoty, že i přímo v Německu shromažďují britští špioni informace od německých občanů, s nimiž přicházejí do styku služebně i v mimopracovním čase. Svého prvního velkého úspěchu proti Britům v oblasti špionáže však Heydrich dosáhl v Nizozemsku. Na podzim 1939 měl už Sicherheitsdienst podplacen větší počet informátorů v řadách nizozemské policie, mezi nimi i příslušníků tajné policie, z nichž nejméně jeden spolupracoval s britskou tajnou službou, nebo přinejmenším byl dobře obeznámen s její činností v Nizozemsku. Tuto činnost Hitler následujícího roku použil jako jednu ze záminek k obsazení Nizozemska. Heydrich zjistil, že spoza hranice operuje proti říši britská špionážní síť. Jeho holandské kontakty mu byly sto ukázat některé budovy na důležitých místech, jichž SIS používala jako centrum a kde byly instalovány vysílačky pro spojení s Londýnem. Heydrich dal fotografovat každého, kdo do těchto objektů vstupoval a s pomocí svých informátorů byl sto identifikovat agenty. Jelikož Nizozemsko bylo ještě neutrální, nemohl prozatím podniknout více. Britové však neměli tušení, že jejich krytí bylo odhaleno a že nepřítel o jejich výzvědné činnosti ví. Podle některých názorů tehdy kvalita britské tajné služby poklesla, třeba že pracovala ještě ve velkém rozsahu. Nové síly dodával většinou univerzitní systém a absolventská sdružení jednotlivých univerzit. Po smrti starého C, admirála Hugha Sinclaira, se do čela služby dostal Stewart Menzies. Jehož zástupcem se stal chladně výkonný, 100% organizátor špionáže Claude Enzi. Ten už dávno snil o takové funkci na nejvyšší úrovni. Byl ctižádostivý fanatik,
a jak jsme viděli, před válkou si zřídil vlastní špionážní organizaci. Jestliže Stuart Menzies vůbec tušil existenci Denzyho druhé pobočné organizace, někdo to nereagoval, přinejmenším podle dostupné archivní dokumentace. Denzy představoval u MI6 zdaleka největší hybnou sílu a do roku 1945 si vysloužil ty nejnelichotivější komentáře a zžíravé poznámky od lidí dobře známých men, kteří měli příležitost s ním pracovat nebo o něj tak či onak zavadit. Ti nejspíš nepatřili ke stejné sortě tvrdých a věci do krajnosti oddaných individuí jako Denzy. Přesto nemůže být pochyb, že to byl člověk nesmírně vychytralý a nebezpečný. Do pavučiny ze Chajsdinstu v Nizozemsku ovšem spadl nejen regulérní důstojník SIS, ale i Denzyho ESO. V této ohromující a chvílemi dokonce zábavné historii se opět vynořuje Walter Schellenberg, jehož na scénu posílá Heydrich. Schellenberg se na jedné straně ideálně hodil k mystifikaci, která předcházela únosu obou britských špionů z území neutrálního státu, ale byl v koncích při divoké akci, jež potom následovala. Podle pozdějšího vlastního líčení byl tehdy Schellenberg na cestách po Porúří, kde vypátral a odhalil jednoho nebo dva špiony. Když si ho jeho šéf zavolal do Berlína, s překvapením a vzrušením uslyšel, že má nyní dostat příležitost vstoupit do skutečného světa vyzvědačů jako opravdový agent na straně kontrašpionáže. Měl proto dostat falešné jméno, ale nejprve ho Heydrich seznámil s několika dalšími záležitostmi. To bylo pro Schellenberga novinkou. Poněvadž Heydrich nikdy nikoho z příslušníků své organizace nezasvěcoval do záležitostí, které se jich netýkaly. Schellenberg se tak dozvěděl o bývalém československém agentovi, ve skutečnosti Němci, jenž byl policistou v Hamburku a byl navrbován Čechoslováky. Tomu se nějakým způsobem podařilo dostat do Londýna, kde hrál dvojí hru tím, že předával Britům a francouzské tajné službě různé pravdivé, ale neškodné informace. Tento muž používal různá krycí jména. Morz, Michelsen nebo Fischer a patříval k hnutí Černé fronty Otty Strassera. Po Rémově aféře uprchl do Švýcarska. Čechoslovákům se velmi osvědčil, takže ho doporučili Britům. Když Heydrich dostal zprávu, že Morz odjel do protektorátní Prahy, najel si jednoho českého občana, aby se pokusil ho lokalizovat. Tento kolaborant byl automobilovým závodníkem a bývalým důstojníkem československé armády, vyhozeným z armády pro spronevěru. Heydricha velice potěšilo, když se tomuto kolaborantovi Sicherheitsdienstu podařil Morze vypátrat. Byl zatčen agenty Sicherheitsdienstu a jakožto zrádce odvlečen zpátky do říše, plný obav o svůj život. Byl ženat a měl se rád. A tak, když ho Heydrich vyslýchal, skočil po nabídce, kterou si mohl zachránit kůži. Ve svazcích Sicherheitsdienstu byl zaregistrován jako agent F479. V létě 1939 Morzeho, nacházejícího se neustále pod dozorem, vyslali opět do Nizozemska s příkazem, aby tam obnovil své špionážní kontakty, zejména mezi Čechoslováky, kteří tam rovněž zřídili vlastní organizaci a udržovali těsné styky s Brity. Je celkem přirozené, že Morz navázal kontakt s britskými agenty, majorem Stevensem a kapitánem Paynem Bestem. Ti vyslali za Morzem jednoho ze svých československých kolegů, aby ho prosondoval a zhodnotil. Major Bartík přijel za Morzem z Londýna a od první chvíle k němu pojal nedůvěru, protože se domníval, že je agentem pracujícím pro obě strany a i hned s ním styk ukončil. Britští agenti s jeho posudkem nesouhlasili, ale nepodařilo se jim majora Bartíka přesvědčit. Heydrich měl v tomto ohni ještě další želízka. Jeho slibnému agentu, doktoru Helmutu Knochenovi, se rovněž podařilo navázat kontakt s oběma britskými agenty a vyvolat jejich zájem, když uvěřili, že je antinacistou, za kterého se vydával, a že je ve spojení se skupinou odbojných důstojníků Wehrmachtu. Oba Britové mezitím vzali Morze opět do Londýna, ale ani tam se jim nepodařilo majora Bartíka přesvědčit, že se Morz k něčemu může hodit. Morzovi pak povolili odjezd do Nizozemska, odkud se ihned vrátil do Německa, aby referoval o svých kontaktech a poznatcích. Heydrich mu nařídil, aby dále vodil Brity za nos a aby jim potvrdil pohádku Helmuta Knechena a opepřil ji tím, že je ve styku s kapitánem dopravní služby německé armády jménem Schaml.
Heydrich vysvětlil Morcovi, že má předstírat, že jsou se Schaemlem členy stejné skupiny, která má zájem na odstranění Hitlera. Tato skupina prý chce navázat styk s britskou vládou, jejíž podporu doufají. Závěrem toho všeho byl Morcův slib, že se pokusí zorganizovat schůzku mezi německým důstojníkem a oběma britskými agenty. Když si Schellenberg přišel k Heydrichovi pro instrukce, otázal se ho, zda kapitán Schaeml pracuje pro Sicherheitsdienst. Heydrichova odpověď ho doslova omráčila. Schaeml není nikdo jiný než on sám, Schellenberg. Právě on se má sejít s britskými špiony. Heydrich dále řekl, že se skutečně domnívá, že jistí němečtí generálové osnují spiknutí a že nalákáním Britů by Sicherheitsdienst nakonec docela dobře mohl vlákat do léčky obě strany. Touto hrou každopádně nebylo co ztratit. Byla polovina října 1939. Heydrich předal všechny příslušné spisy Schellenbergovi, který celý vzrušený odešel do své kanceláře, aby si je prostudoval. Bylo mu nyní 29. Měl odslouženo 5 let u nacistické tajné služby a teď tedy konečně stanul na vrcholu, připraven na přijetí do první ligy mistrů špionáže. Usedl, aby si spis podrobně prostudoval. I hned zjistil, že kapitán Schaeml skutečně existuje a právě slouží v Polsku. Všiml si jednoho detailu. Skutečný Schaeml nosí monokl. Schellenberg usoudil, že jestliže má tohoto důstojníka zahrát, musí si též opatřit tuto rekvizitu. Jak se v něm probudila vlastní ješitnost, začal se do své role vžívat. Sicherheitsdienst si už dříve vybudoval zvláštní expozituru v Porúří, vlastně v Düsseldorfu. Byla to veliká vila o mnoha místnostech, vybavená různým zařízením jako fotoaparáty a kamerami, přijímači, vysílači a magnetofony. Laboratoří a přímou linkou do Berlína. To vše Schellenberg zjistil, když do té vily přijel spolu s plukovníkem SS Christensenem právě ve chvíli, kdy tam instalovali teletyp. Toho večera došel vzkaz od Heydricha. Schůzka kapitána Schaemla s oběma britskými agenty se má konat zítra v nizozemském Zutphenu. Na mostě přes Ilsel nastoupí do černého byku, který tam bude čekat. K jednání s Bestem a Stevensenem má volnou ruku, ale musí jednat se vší obezřetností. Příští ráno Schellenberg a jeho kolega, plukovník SS, pečlivě zkontrolovali své obleky a pasy, načež za deště vyjeli vozem do Nizozemska. Na německé straně hranice neměli s formalitami žádné potíže, ale když minuli hraniční závory, holandští celníci podrobili jejich vůz pečlivé prohlídce, než jim dovolili pokračovat v cestě. Když dojeli k řece Isel, nalezli tam byk už připravený na mostě. Schellenberg poněkud rozechvělý nervovým vzrušením, vystoupil z vozu a volným krokem přešel k byku. Jedinému člověku, jenž ve voze seděl, se představil jako kapitán Schaeml. V odpověď se dozvěděl, že muž u volantu je kapitán Best. Schellenberg nastoupil do byku a vůz se rozjel. Christensen je ve vlastním voze následoval. Best se bez potíží rozhovořil výbornou němčinou. Schellenberg, který si zvykal na svou roli, se přidal a povídali si o nejrůznějších věcech, zvláště o hudbě, když se Best přiznal, že hraje celkem dobře na housle. Kdyby tu tak byl Heydrich, pomyslel si Schellenberg, jenž dobře znal zanícení svého šéfa pro tento nástroj. Zatím se nikdo z nich o účelu jejich schůzky ani nezmínil. A když dojeli do Arnhemu, sešli se s majorem Stevensem a holandským poručíkem jménem Koupens. Ti nasedli na zadní sedadla. Jak pak projížděli rovinou holandského venkova, rozhovořili se o tématu, které bylo účelem jejich setkání. Schellenberg zmobilizoval veškeré úsilí, aby udržel svůj mozek v maximální pohotovosti. Byl připraven na jakoukoliv eventualitu, zvláště pak na to, že by Britové hráli dvojí hru. Uvažoval, zda je Morc nezradil a zda ho neodvlečou do Anglie jako zajatce. Největší problémy mu však způsobil neposlušný monokl. Jen tak ho dokázal udržet v oku. Zatrnulo mu, když zjistil, že kapitán Best má monokl také. Schellenberg svým hostitelům řekl, že zná jméno německého generála, který stojí v čele spiknutí proti Hitlerovi,
ale jeho totožnost prozatím nesmí odhalit. Odbojní důstojníci jsou připraveni vůdce zabít a podepsat se západními mocnostmi mír. Oba Britové mu na oplátku sdělili, že jejich vláda má o věc velký zájem a že jí záleží na tom, aby se zabránilo dalšímu rozšíření válečného konfliktu. Oba prý jsou v přímém spojení s britským ministerstvem zahraničí v Londýně a budou brzy z toho poskytnout německému vojenskému odboji závazné záruky. Zdálo se, že schůzka skončila velkým úspěchem obou stran a že obě strany věří, že jejich partner přistupuje k jednání bona fide. Jen oba Němci se kochali touto šarádou s vědomím toho, o co skutečně jde. Když se rozcházeli, byli dohodnuti, že se sejdou opět 30. října v Hágu. Oba agenti ze Geheimdienstu se pak vozem vrátili do Düsseldorfu, odkud Schellenberg zatelefonoval do Berlína Heydrichovi. Potěšený Heydrich pobídl Schellenberga, aby jen pokračovali v započatých jednáních tak, aby se Britové utvrdili v tom, čemu chtějí věřit, to jest v existenci konkrétního spiknutí proti Hitlerovi a v reálnou naději na ukončení války. Toto domnění, jak Heydrich řekl, pomůže spojence ukolébat v pocitu falešného bezpečí a v nepřipravenosti na ránu, kterou jim vůdce hodlá zasadit. Jakoby náhodou se v projevu ministerského předsedy Chamberlaina, který přednesl 12. října, ozvaly formulace, jež Heydrichovi naznačovaly, že Britové opravdu ujišťují svou podporou jakoukoliv skupinu, která by svrhla Hitlera. V této spojitosti byla iniciativa kapitána Schammela přesně tím, co si britská vláda přála slyšet. Byla připravena a ochotna, zejména Chamberlain, chytit se jakéhokoliv stébla, které slibovalo naději na ukončení války, jež by mohla být pro Británii a její impérium příliš nákladnou. Ve skutečnosti, bez ohledu na to, co si Britové přáli věřit, a na to, čeho se Heydrich a Gestapo domýšleli, jistí němečtí generálové opravdu osnovali spiknutí proti Hitlerovi. Avšak, jak se domníval Canaris, tito generálové už zmeškali svou nejlepší šanci a z dalších záměrů v tomto směru v roce 1939 nebylo nic. Upřímně řečeno, čelní profesionálové Wehrmachtu nebyli schopni takový převrat efektivně zorganizovat. Ve své profesi jednali s jistotou, která pramenila z jejich dlouholetého školení a zkušeností, ale na poli podvratné činnosti a konspirace byli úplnými amatéry. Navíc někteří z nich, ne-li všichni, na sobě pociťovali tíhu nejen svého gentlemanského kodexu důstojnické cti, ale i věrnosti, již odpřísáhli Hitlerovi. Po celý zbytek října Walter Schellenberg přemítal o různých vlastních nápadech, jak Brity nalákat na svůdné návnady. Když se v Berlíně jel projet na koni, doprovázelo obvykle dobrý známý, profesor Max von Krinis, psychiatr z nemocnice Charité. Krinis pocházel z Rakouska a byl to člověk velmi chytrý a příjemný. Byl plukovníkem zdravotnické služby Wehrmachtu a SS v záloze. Schellenberga napadlo svěřit se tomuto známému, jemuž naprosto důvěřoval, o své současné záležitosti s britskými agenty. Krinis se jeho sdělení ohromilo, zároveň ho polichotila důvěra, jíž se mu dostalo. To vystřídal pocit, že jde o velkou legraci a nakonec úžas, když mu Schellenberg navrhl, aby se s ním na této hře podílel jako čelný účastník. Co kdyby sehrál úlohu pravé ruky generála, který je v čele spiknutí? Von Krinis se zdál být pro takovou úlohu ideální, jelikož měl náležitý původ a vojenské držení. Klidně se mohl vydávat za konzervativního pruského štábního důstojníka. Krinis, jehož taková vidina rozesmála a vzrušila, souhlasil. Znělo to jako neobyčejné dobrodružství a také na něho udělalo nesmírný dojem, že tuto hru schválil vůdce. V důsledku této nové dohody byl při příští Schellenbergovi a Christensenově cestě za Brity s nimi také Max von Krinis. Všechno probíhalo dobře až do chvíle, kdy dorazili na domluvené místo schůzky, křižovatku v Arnhemu. Britové se nedostavili. Po téměř hodině napjatého očekávání je oslovili dva holandští policisté, kteří je nejprve ve stručnosti vyslechli a pak je vyzvali, aby je následovali k nejbližší policejní stanici. Němci byli překvapeni a dopáleni. Měli dojem, že hra je dohrána. Britové a jejich holandští spolupracovníci je jistě prokoukli. Na stanici policisté přistoupili k prohlídce jejich tašek s toaletními potřebami.
jen tak, že si Schellenberg všiml, že plukovník Christensen má tubu aspirinu s nálepkou SS Zenitét. Nenápadně postrčil dopředu svou vlastní tašku s toaletními potřebami, chytil do ruky aspirin, který zůstal pod ní, a strčil ho do kapsy. Holanďané nic nezaregistrovali. Pak se náhle, jako by to bylo připraveno, do místnosti vrhnul holandský poručík Koppens. Po stručné výměně názorů s policajty se začal Němcům omlouvat a ihned je pozval ven, kde našli oba Brity sedět v autě. Hluboce se omlouvali, že prý zabloudili na jedné křižovatce. Schellenberg si domýšlel, že všechno bylo sehrané. Protivník je prostě opatrný. V Hágu je Britové zavedli do budovy, kterou Schellenberg odhadl na sídlo ústředny britské špionáže. Usadili se u kulatého stolu a zahájili jednání. Němci přišli s obvyklými požadavky na navrácení bývalých kolonií a tak dále. Schellenberg zdůraznil, že je nutné, aby Německo mělo přetlakový ventil pro přebytek obyvatelstva. Komprese německých hranic na západě i na východě by byla zdrojem trvalého ohrožení ve střední Evropě. To fakticky nebylo nic jiného než starý Hitlerův povyk a úsilí o Lebensraum, životní prostor pro početné německé obyvatelstvo, jež se už přelilo do zemí na východě. Výměnou Německo slibovalo návrat měny ke zlatému standardu a stažení německých vojsk z Rakouska, Československa a Polska. To vše byla fikce, součást hry, kterou Schellenberg hrál, aby zapůsobil na oba britské agenty. Diskuze pokračovala po více než 3 hodiny až do chvíle, kdy se major Stevens nakonec omluvil, že jde zavolat do Londýna. Brzy se vrátil, aby Němce informoval, že obdržel schválení, ale potřebuje další instrukce od lorda Halifaxe. Schellenberg pocitoval sebe uspokojení, ale zároveň i vyčerpání. A jak si řekl, neudělalo mu dobře množství silných anglických cigaret, jež vykouřil. Vymluvil se, že ho bolí hlava, a odskočil si na WC. Tam ho zastihl kapitán Best, jak si oplachuje obličej a snaží se nasadit si monokl. Best se zeptal, jestli monokl nosí stále. Schellenberg se zasmál a paríroval tím, že mu otázku vrátil. Všechno se obešlo dobrosrdečným zasmáním. Pak hostitelé zavezli své německé hosty do domu jednoho Holanděna, kde jim nabídli 3 pokoje pro přespání. Potom je Britové vzali do jiného značně velkého domu, kde jim kapitán Best představil jednu ženu jako svou manželku. Dozvěděli se, že je dcerou holandského admirála ve výslužbě. Když si dostavil Heidrichův agent Mortz F479, usadili se všichni k přepichové večeři, k níž byly mimo jiné šťavnaté ústřice. Schellenberg měl velmi dobrou náladu, k čemuž přispívalo i vědomí, jak von Krinis perfektně hraje svou úlohu. Hosté si udělali jasnou představu o tom, jak se Britové dívají na válku. Jestliže bude pokračovat, budou prý válčit až do konce, třeba i z Kanady, bude-li to zapotřebí. Například kdyby se nepřítel vylodil v Anglii. Noc strávili v domě, kde je ubytovali. Druhý den ráno je odvezli opět do nějakého dalšího britského střediska, které se nacházelo v budově Nizozemské obchodní banky. Tam zažili Němci ještě větší ohromení, když dostali vysílačku a kódovací příručku, aby se mohli rádiem spojit s britskými agenty v Hágu. Tak si mohli dojednat příští schůzku. Toho dne je kapitán Best doprovodil až na hranice. Podal jim ruku na rozloučenou a díval se za nimi, když ve výborné náladě nasedali do vozu a vydávali se do říše. Schellenberg se triumfálně vrátil do Berlína, aby referoval Heidrichovi. Šéf mu pogratuloval, ale ne příliš nadšeně. Heidrich začal větřit léčku. Všechno vycházelo tak skvěle, že to ani nemůže být pravda. Jak může nejstarší a největší tajná služba světa naletět na takový trik? Schellenberg byl poslán zpět do Düsseldorfu, aby tam vyčkal dalších instrukcí. Heidrich se rozhodl poradit s Himmlerem a bude-li zapotřebí s vůdcem. Schellenberg měl pocit, jako by náhle splaskl, protože si mezitím vysněl ještě větší, odvážnější vize. Navrhl Heidrichovi, že by požádal britské agenty, aby ho vzali sebou do Londýna k setkání s ještě významnějšími lidmi. Ale Heidrich o tom nechtěl ani slyšet. Něco takového by bylo až příliš nebezpečné. Napadla ho také možnost, že Schellenberg by se nechal zlákat životem v Londýně k tomu, aby přeběhl na druhou stranu. V každém případě, když ho Britové jednou budou mít v rukách v Anglii, může se stát cokoliv.
Pokud jde o Schellenberga, tomu se hra a jeho vedoucí úloha v ní tak zalíbila, že jeho fantazie letěla o závod vpřed a zkoušela nové a nové možnosti. Za několik dní ze Chajzny z Düsseldorfu navázal rádiový kontakt s Brity v Hágu a během následujících dnů major Stevens volal sám, aby domluvil další schůzku. Schellenberg, který zatím nedostal žádné další instrukce z Berlína, musel sáhnout k vytáčkám. Začal propadat netrpělivosti a proto se rozhodl, že bude pokračovat z vlastní iniciativy. Tak se s oběma Brity dohodl na schůzce v kavárně hned za hranicemi při řece Mozele. Jedním z důležitých spojenců majora Stevense v Nizozemsku byl další důstojník československé zpravodajské služby, plukovník Alois Frank. Ten obdržel od Britů značnou pomoc. Když se opět sešel se Stevense v jedné kavárně v Leidenu, překvapilo ho, když mu britský kolega pověděl o svém probíhajícím jednání s lidmi z německého armádního odboje. Zdálo se, že major Stevens lidem, s nimiž se setkal, plně důvěřuje. Frank Stevensovi mlčky naslouchal, když mu líčil celé jednání, a zdůrazňoval, že v sázce je úplné zastavení nepřátelství. Šlo o velký tah a českému zpravodajci bylo zřejmé, že Stevens se dává unést nadšením a nadějemi, že se cítí účastníkem velkých událostí. Frank ho nabádal k opatrnosti a poradil mu, aby si příští schůzku dojednal na nějaké místě, které by neleželo tak blízko německých hranic. Zdálo se, že tato poznámka se Stevense dotkla, neboť českého kolegu ujistil, že o bezpečnost bude mít dobře postaráno. Zajistí mu ji poručí Kopens. Jak poznamenal jeden historik, major Stevens se dal obalamutit jako dítě, které padlo do rukou loupežníků. Oba britští agenti se sešli se Schellenbergem a jeho lidmi 7. listopadu v kavárně Backhus u Venla. Brity zklamalo, když jim řekli, že opoziční generál se nemohl uvolnit ze svých povinností v Berlíně. Major Stevens naléhal na Němce, aby generála sebou přivezli následujícího dne. Schellenberg slíbil, že udělá vše, co bude v jeho silách. Po návratu do Düsseldorfu spěšně zavolal Heydrichovi, aby mu vysvětlil situaci a požádal o další rozkazy. Těch se však nedočkal, protože Heydrich mu řekl, že vůdce se teď na celý podnik dívá kysele. Návštěva Schellenberga ani falešného generála v Londýně vůbec nepřipadá v úvahu. Hitler také nejeví žádný zájem, aby se nadále mluvilo o nějakém puči jeho geniality. Vůdce má v plánu zúčastnit se každoročního výročního setkání 9. listopadu v mnichovském Bürgerbraukelleru a bude-li třeba, sdělí Heydrich Schellenbergovi další rozkazy po vůdcově návratu do Berlína. S tím se musel Schellenberg spokojit. Bude muset improvizovat. Neměl ovšem tušení, že mu celá situace bude doslova vyrvána z rukou v důsledku zcela neočekávané události. Ráno 9. listopadu byl Schellenberg nejen rozhodnut, že ve hře v Nizozemsku bude pokračovat, ale našel si dokonce dalšího hráče. Tento člověk byl ochoten zahrát roli generála, údajného vůdce spiknutí za účelem Hitlerova zavraždění. Nový účastník byl průmyslník a podobně jako von Krinis, i on byl nositelem čestné hodnosti u SS. Schellenberg se znovu vypravil na schůzku s Brity, zatím bez tohoto nového aktéra. Když se sešli v kavárně ve Venlu, ujistil Schellenberg Stevense a Besta, že všechno je v pořádku a že generál se už chystá přijet. Když se však Schellenberg vrátil do Düsseldorfu, čekal ho tam překvapení. A nebylo to překvapení, které by ho potěšilo. Heydrich, znepokojený tím, že se Schellenberg příliš zaplétá, vyslal za ním Alfreda Naujokse, aby se postaral o bezpečnost a nejen o ní. Když mu Heydrich poprvé sdělil, co je ve hře, byl Naujoks překvapen. Ještě víc ho však překvapilo, když mu Heydrich uložil, aby převzal celkový dohled nad celou záležitostí a hlavně dohlédl, aby Schellenberg nepodnikl nic ukvapeného, jako například cestu do Londýna spolu s oběma nepřátelskými agenty. Schellenberg opravdu neprojevoval nadšení, když v Düsseldorfu spatřil Naujokse s oddílem svalnatých SS-manů. Nicméně ho zahřála myšlenka, že si ho Heydrich cení a chce zajistit jeho bezpečnost. Toho večera však dal přednost večeři se svým původním týmem, k níž přizval nově zapojeného účastníka, který měl zahrát generála. Přitom s nimi probral plán akce a zopakovali si své individuální úlohy. Té noci spal Schellenberg zdravým spánkem, dokud ho neurvale nevytrhlo ze sna neodbytné vyzvánění telefonu. U telefonu nebyl nikdo jiný než sám Himmler, který mu sdělil, že v mnichovské pivnici došlo uplynulého večera k výbuchu.
Díky mimořádné šťastné souhře okolností vůdce už ukončil svůj projev a právě opustil budovu, takže vyvázl živ a zdrav. Někteří jiní blízcí soukmenovci to štěstí neměli. Kořeny této události, možná prvního skutečného pokusu o zavraždění Hitlera, sahaly do léta onoho roku, když navenek nenápadný tesař a hodinář jménem Georg Elser byl zatčen gestapem jako komunista a zavřen do koncentračního tábora. Pak koncem října si ho dal předvolat vedoucí tábora, aby ho dal vyslechnout dvěma muži v civilu, agenty gestapa. Ti ho odvedli do zvláštní místnosti, kde mu slíbili různé výhody a nový život na svobodě ve Švýcarsku. Bude-li s nimi spolupracovat? Elser byl zmaten, ale s návrhem souhlasil, načež se jeho život v táboře ihned změnil k lepšímu. Potom oba muži přišli ještě jednou a odvezli ho autem do pivnice v Mnichově a ukázali mu pódium, z něhož Hitler vždy 9. listopadu promlouval. Elzerovi nařídili, aby sestrojil časovanou bombu. Připevnili na sloup nedaleko pódia a seřídil hodinový stroj tak, aby v určenou hodinu došlo k výbuchu. Ujistili Elzera, že vůdce se včas před výbuchem zachrání, že tu nejde o skutečný pokus o jeho zavraždění. Nic dalšího ho nemusí zajímat. Večer 8. listopadu oba gestapáci odvezli Elzera s bombou, kterou vyrobil, a s dalším potřebným materiálem jejž dodali do pivnice. Její personál poslali domů a gestapáci pomohli Elzerovi umístit nálož v dutině vyřezané do sloupu. Nálož obsahovala dost výbušniny, aby způsobila značné škody. Hitler 9. listopadu kupodivu přednesl kratší projev, než tomu bývalo v jiných letech, a odešel z lokálu dříve. Spěšně opustil budovu a když bomba explodovala, už seděl ve vlaku. Výbuch, který způsobil značné škody, zabil nebo zranil řadu nacistických soukmenovců. Mezitím gestapáci doprovodili Elzera na hranice, kde mu dali peníze, pas a, což je příznačné, pohlednici s fotografií mnichovské pivnice. Elzer si vše uložil do kapes, ale když se chystal překročit hranici do Švýcarska, Němci ho zatkli a odvedli. Téhož večera Hitler zuřil a tvrdil, že britská tajná služba se ho pokusila zavraždit, ale prozřetelnost ho ochránila, aby mohl dokončit své dílo. Obou britských agentů v Nizozemsku je nutno se ihned zmocnit. Německo a ovšem i celý svět uslyšeli ohromující zprávu, že Hitler přežil atentát. Ihned se však vyrojili dohady. Kdo umístil nálož? Proč Hitler pro něho tak netypicky opustil pivnici dříve? To vše zavánělo nějakým podfukem. Pak přišla senzační zpráva o zatčení Georga Elzera, známého bolševika, který se pokusil vůdce zavraždit. Po jeho výslechu zveřejnili jeho verzi o tom, co ho přimělo k pokusu o atentát. Značně se lišila od popisu událostí, jež už jsme uvedli, a který Elzer sdělil jednomu z britských agentů zavřených ve stejném koncentráku. Podle báchorky uveřejněné v německém tisku se Elzer měl doznat, že jako komunista považoval za svou povinnost pokusit se o Hitlerovo zavraždění. Bombu si vyrobil výlučně z vlastní iniciativy a policii se podařilo vypátrat zdroj, kde získal materiál. Na atentátu se s ním nepodílel nikdo jiný. Podle novin Elzera zadrželi, když se pokusil uprchnout do Švýcarska. Kdyby to všechno byla pravda, Elzera by bez průtahu odsoudili a popravili. A místo toho mu umožnili poměrně snadný život v jednom koncentračním táboře a byl popraven z Himmlerova rozkazu teprve v posledních dnech války. Zdá se, že toho věděl příliš mnoho. Pumový atentát z 9. listopadu 1939 představoval Hitlerem a gestapem inscenovaný pokus o zvýšení vůdcovi popularity a jeho vylíčení jako bohem chráněného zachránce Německa. Jak to zhodnotil jeden historik? Ačkoliv nejsou k dispozici žádné důkazy, jež by podpořily některou z obou verzí události, zdá se nicméně, že neexistuje důvod k pochybnostem o historce, již tlumočili agenti SIS, kteří válku přežili. Avšak exploze v Mnichově definitivně skoncovala s Schellenbergovým divadlem. Himmler nařídil, aby oba agenti SIS v Nizozemsku byli uneseni. Naujokse a jeho oddílu zde bude nezbytně zapotřebí, jelikož Schellenberg v žádném případě na takovou operaci nestačí. To si Schellenberg uvědomoval, když šel ihned vzbudit svého ochránce. Ohromený Naujoks se však o proveditelnosti tohoto úkolu vyjádřil skepticky.
Nicméně rozkaz byl rozkaz. A tak se příštího dne ráno Schellenberg se svým týmem vypravil do Venla. Zatímco Naujoks a jeho asistence SS za nimi vyjeli ve dvou vozech o 3/4 hodiny později. Měli připraven plán. Schellenberg počká na oba Brity, ale opustí scénu, jakmile akce začne. Protože měl strach, že bude zastřelen a aby zabránil jakékoliv možnosti chybné identifikace, šel se před odjezdem ukázat komandu SS, aby měl jistotu, že si ho SS-mani nespletou s kapitánem Bestem, jenž asi také bude mít monokl. Bude nutno se připravit na eventualitu, že se rozpoutá přestřelka a na kravál, který se jistě zvedne po tak flagrantním porušení nizozemské neutrality. Všechno probíhalo dobře. Když přijeli na německou stranu hranice, informoval Naujoks staršího celníka a požádal ho, aby nestál v cestě. Přejel pak s oběma vozy za zábranu a zaparkoval je spola zakryté budovou, značně daleko od Café Bacchus. Schellenberg sebou nevzal ani generála, ani von Krinise. Už by to nemělo žádný smysl. Vstoupil do kavárny s plukovníkem Christensenem a posadili se, aby počkali na Brity. Opravdu museli počkat, neboť po nepříteli nebylo ani stopy. A za to tu bylo neobvykle mnoho Holanďanů, včetně policistů se psy. Situace začínala vypadat velmi bledě a Němci propadali stále větším obavám. Potom, teprve za hodinu, zahlédl Schellenberg venku známou černou Ameriku. Zvedl se ze židle a postoupil se svým druhem ke vchodu do kavárny. Pro Naujokse a jeho komando to znamenalo signál k akci. SS-mani vyskočili z vozů, vrhli se kupředu ohánějíce se pistolemi. Když Naujoks a jeho lidé obklopili vůz Britů, aby násilím otevřeli dveře, objevil se holandský poručík Koppens, vytáhl pistoli a začal pálit. SS-mani odpověděli také střelbou a Koppens se zhroutil na zem. Stevens a Best, omráčeni vším, co se tak neočekávaně seběhlo, byli vytaženi z vozu. Schellenberg na to hleděl jako ve snách. Zdálo se mu, že se vše odehrálo v několika vteřinách nabitých akcí. V úděsu vyrazil k autům SS-manu. Nebylo mu to nic platné, protože jeden z Naujoksových lidí ho chytil a namířil na něj pistoli. Schellenberg si pomyslel, že nastala jeho poslední chvilka. Že se stalo to, čeho se obával. SS-man si ho spletl s kapitánem Bestem. Ale SS-manova ruka s pistolí náhle klesla. Zasáhl jeho velitel. SS-mani s křikem a klením dovlekli oba britské agenty k autům a vstrčili je dovnitř. Schellenberg se vzchopil, vrátil se k vlastnímu vozu a prudce vyrazil. Nechal Naujokse, aby ho následoval, jak nejrychleji dokáže, než Holanďané zareagují rázněji. Když se vozy Naujoksovy skupiny rozjížděly, vykřikovali za nimi Holanďané nadávky. Německý celník, k němuž dojeli, byl otřesen a prosil Naujokse, aby mu dal několik lidí na ochranu proti možné pomstě Holanďanů. Zůstali s ním dva SS-mani. Komando SS se zajatci se triumfálně vrátilo do Düsseldorfu. Už za několik hodin nizozemská vláda poslala do Berlína v souvislosti s incidentem energický protest. Snad, aniž si to rozmyslel, odvezl Naujoks sebou raněného nizozemského poručíka. Ten byl spěšně odvezen do německé nemocnice, ale téže noci zemřel. Majora Stevense a kapitána Besta dopravili do Berlína, kde je separátně vyslechl nejprve Miller a pak Heydrich, kteří použili služeb tlumočníka, protože oba zajatci odmítli mluvit německy. Heydrich se nejprve omezil na to, že oběma Britům sdělil, že je dobře informován o jejich činnosti v Nizozemsku, kde byli sledováni a fotografováni. S úsměvem dodal, aby zapomněli na nějaké spiknutí proti Hitlerovi. Je to jen jejich zbožné přání. Řekl jim také, že třeba, že je zajali na území neutrálního státu, neznamená to, že by na ně nepohlíželi jako na špiony, kteří působili proti zájmům říše. Avšak vzhledem k mimořádným okolnostem nebudou postaveni před soud a popraveni. Heydrich má na to vůdcovo slovo. Později Heydrich podrobil všeobecnému výslechu o britské tajné službě, přičemž je překvapil svou evidentní obeznámeností s jejími operacemi na kontinentě. Ujistil je, že všichni britští agenti jsou mu známi a buď je brzy zatknou, nebo jsou pod přísným dohledem. Podle toho, jak nám to vyhovuje. Heydrich z nich chtěl vymáčknout všechno, co by mu mohlo být užitečné, ale nepřál si proti něm použít žádných hrubých metod. Tohle nebyli žádní staří bolševici ani špioni z řad pod lidí, ale evidentně angličtí gentlemani z tajné služby jeho veličenstva.
Proto je pozval na večeři a během všeobecné konverzace mezi nimi vzniklo tak dobré ovzduší, že se Britové velmi rozpovídali. Vzpamatovali se ze šoku, který utrpěli násilným únosem, a snad je překvapilo zacházení, jakého se jim v Německu dostalo, a ulevilo se jim. Nepochybně si udělali obrázek o nacistickém náčelníku špionáže jako o člověku velmi příjemném a vlastně velice kultivovaném. Popravdě řečeno, Heydrich proti ním nic neměl a s kapitánem Bestem si začali opravdu dobře rozumět. Pro jejich společné zaujetí hudbou a hrou na housle. Když psal po válce Payne Best své paměti, uznal, že sice mluvili, ale že prý Němcům to asi Best tak bylo všechno známo. Přísně vzato to ovšem nebyla pravda, třeba že jak Abwehr, tak Sicherheitsdienst opravdu měli o britských agentech na evropském kontinentě mnoho informací. Nebyl učiněn žádný pokus připsat mnichovský pumový incident na jejich konto a Heydrich se před Stevensem a Bestem o něm zmínil jen letmo. Když na tu zmínku došlo, zatvářili se oba zajatci tak šokovaně, že bylo zřejmé, že tyto příslušníky staré školy by nikdy ani nenapadlo použít takového špinavého triku. Později se ovšem situace změnila. Jak bylo nedávno zveřejněno po několika letech kruté války, britská organizace SOE, Special Operation Executive, exekutiva pro speciální operace, už neváhala ohlížet se po způsobu, jak se Hitlera zbavit. Ve skutečnosti byly na jeho zavraždění vypracovány velmi detailní plány. Třeba že vojáci se oprávněně přikláněli k názoru, že nacistický vůdce bude mít pro spojence větší cenu živý. I když to nezní moc logicky, jeho kardinální chyby mu přidali na ceně. Heydrich se nakonec se svými zajatci rozešel. Byli předáni do koncentračního tábora, kde si celkem neměli na co stěžovat a kde, jak už jsme zmínili, se nakonec setkali s Georgem Elserem. Na rozdíl od Heydricha, oba Britové válku přežili.